Druhý duben patří autismu, nemoci, se kterou v Česku žije až 200 tisíc lidí. Ovlivňuje mnoho oblastí života a projevuje se hlavně nestandardním chováním a uzavřeností. A právě proto budou i v Česku dnes v noci některé budovy zářit modrou barvou. Ta je totiž barvou komunikace a sebevyjádření, se kterými mají lidé právě s autismem největší potíže. Že s Angelem není něco v pořádku, zjistili rodiče hned po jeho narození. V 5 letech mu pak lékaři diagnostikovali autismus. Angel nemluvil. Jako Angel prakticky jako vyhodil lidi z domova, když přišli. A neměl zájem, ne o děti, o zrcevníku, o lidech obecně. Měl jakoby, byl ostražitý a spíš jakoby usavřený hodně. A nemluvil. Rodiče ale ani na chvíli nestratili naději. A bylo to náročné. Ale zároveň to nebylo jako konec světa. Konec světa bylo pro nás konec našeho světa známého, tím, že lidi, kteří asi se na to koukali jinak, že jo, asi nevychováme správně, že dovolujeme takové divné věci, aby se stály, aby se takhle projevilo. A my jsme to prostě nechali být. Velké pokroky nastaly až se speciálním Sunrise programem, kvůli kterému vyrazila celá rodina až do Ameriky. Ním se rodiče, ale také dobrovolníci, kteří za Angelem pravidelně chodí, snaží v první řadě dostat do jeho světa. Co dělá Angel, dělají také oni. Já jsem se knula, jak jsem vyskočila, spadnul jsem na země kouli. Já jsem ti řekl ahoj, Angelku. Ty jsi takhle vyskočil a spadnou na země kouli. Právě proto založili rodiče organizaci Autismus jako dar. Dobrovolníkem se v něm může stát každý. Angel má kontakt s různými lidmi, kteří nejsou jenom ty rodiče. Tím, že on nemá moc kontaktu s těma vrstevníky, protože oni nějak jak se nepřizpůsobí jemu. V Česku podle statistiky trpí autismem až 2 lidé ze 100. Dřív se tolik autismus nediagnostikoval, takže Čím víc se tím zabýváme, tím víc vlastně zjišťujeme, že těch dětí, těch lidí je s touto nemocí daleko více. Na podporu lidí s autismem budou dnes posetmění některé budovy modře nasvíceny. Mimo jiné půjde také o tento strahovský klášter. Pro televizi Barrandov, Tomáš Nižek.